parašutistický trénink může být zahájen. Ne, vem si padák, vole, pěkně. A jdeme na to. Zkontroluj si hlavně i my, kam máš padat, jo, teďka na mapě, vole, je to tam, je to oranžový úkol, takže na tu oranžovou sračku. Jo? Na tu, se skočte na tyto souřadnice, na tyto souřadnice. A mám hovno, žádný zbraň, že? Ne, ale potřebuješ na parašutistický trénink, vole, zbraně. Sedím. Tady k vám hoří kapitán, děkuji, že jste si zvolili útes Airlines a přijeme příjemnou cestu. Zvrátí, když tak jsou kýmka po vaší straně, děkujeme. Roger that. Ty mě taky. Na koho mám přijet? Na nic. Nyní se můžete kochat výhledem na náš úžasný a oblíbený Killhouse. Nic, jdu zpravit, kde se to Killhouse. Skačte ven, ven, ven. Kurva, jsem se kochal pohledem a trošku jsem to minul. Trošku víc. Seskočte na dané souřadnice. Aspoň to mám i se cvičením vylodění v Normandii. Kde jsi? Snap body. Opakuj, neslyším. Kde jsi? Za tebou. Fak? No já ne. Jsem vyskočil asi 5 vteřin po tobě. Potřebuju vyzvednout na zeleném kouři. Rozumím. Já tam budu za minutu. Možná 5. Jestli máš dým, tak vyhoď, já tě pak vyzvednu.
Naskoč, dělej. Dole, doprava. Vidím. Ještě doprava. Už to nejde. Kurva, potápí mě se. Engine piči. Použili mi, musíme se opravit. Ale neboj, jde to, takže za chvilku tam budeme zpátky. Ne, jsem sleduj, já to dělám pořád. To je, jestli se nerozjeba. Kde ten opraváš? To je prostředka tý rampy, jo. To je prostřed, jo? Jo, jak je tam teď dvě auta ještě naproti. Já vidím. Já jsem na břehu. Dobře no, a my jsme rozbití. Za chvilku tam bude. OK. Tak ETA tak 2-3 minutky max. Je zapotřebí vypnout motor. Už opravuju. Jsem tu. Máš nějakou dýmovnici, Jimmy? Zkusím, podívám se. A? Tak když tak, vyhoď. Jozena. LZ zelený kouř. Mám zelený. Rozumíme. Potvrzuju, vidím zelený kouř. Napravo od něj. Roger. Bacha, je tam slow. Vidím, neboj. Dobrý dom. Není. Něka. Tak jak se ti líbil se skok padákem? Jako obvykle. Jsem to postral. No, já poprvý, ale všechno jednou poprvý. Jsem skočil 3 vteřiny po tobě, tak jsem letěl dál, no.
No, já jsem na tebe koukal, tak jsem letěl kam jsem neměl. Já jsem na tebe taky koukal a já jsem to pak jedal. To přijel? Já nevím, měl být smysl jít do sedu na zem. Všichni venku? Teď jo. Kam to letíš? Do Narnie! To je Arzená, není? Ne. Ne, to jsou ty padáky. Jaha. Kam letí ty? Do Narnie, ne? Ty jsi to říkal. Ale já vím, kam letí. Počkej, tam je úkol do... Nestřílejte po mě! My je křílíme. A, tak to jsou vajíčka v Kirlauzu. My nemáme zbraně, ale... A tam bylo, dojděte do přístavu, vyzvedněte a naložte munici a vrátíte se s ním na základ. Tak tak, to je transportní trénink. Chci si ho zkusit, jo? To jsme tam nejeli. Protože ty máš nastoupit tady na... To je fialový úkol, ty máš nastoupit tady do Titatry, co je tamhle před náma na Mi 12. Naložitý těma sračkama a bude spát na základ. Ne, ne. Počkej, to... sledu, jestli se to vyjde. Paka. Jo, vejde! Hezky. Nebo taky ne. Jo, hezky. Doleva, doleva, doleva. Tak to je první člověk, co vidím, že s tím umí couvat. Tak je to Sandy, ne? Jo. Náš pilot, který nechce být pilot. Ale Sandy, zvedneš nákladák. Jestli vezmu nákladák? No, kam to? To nenaloží. Hledu, já už se. No. Tak já s tím přijedu. Nemusíš! Ale tady pana profíka, vole, bacha na něj. Já do něj nastoupím teda. Ten úplně je napravo, z tvýho pohledu. Jin se ukáž. No. Tu? Jo, jo, no, no, pohoda. Pěkný interiér, víš co. Ty asi nechal stáš jako já, co? Co? Ne, jo, to už mám ty časy za sebou. Já už nejsem v pubertě. No hele, před 60, 3 roky, to už můžeš. No, tak jako... Tohle nemá možnost na brání. Nemá, no. Musíme tam jít s tímhletím trakem, naložit tam tu sračku. No kdyby nás zvedl a odvedl to tam. Já nemůžu brát tuhle helikopteru, bohužel. Musí tam jít. Musíme tam odjet, ale je to kousek, vole. Pata, tak řekněme si to. Já jsem ti řekl, já mám 3 roky před 60. Tobě je kolik? 24. Ty jo. Kam jste odjeli, kucí? Mimo mladšímu je víc. Synovi. No, no. Ten je 31. Ale moji rodiče jsou starší než ty. Jo. Jo, jo. Tak v každém věku láska kvete. Ale tak oni jsou rozvedení. Moji taky. A já taky. Já jsem taky rozvedený. Já jsem po druhé žena. Aha. Tak. Takže nejseš rozvedený, jsi po druhé žena ty. Ano. Hele, jemu se to nějak nedaří. Já si doufám, že už jsem svou životní lásku potkal, takže snad to vyjde. Ale já taky, po druhý už já. Ale... Viděl jsi to teďka? Pěkná sekačka. Počkej, on nás vrazí, pozor! On posekal ten strom tou vrtulí, bo. Zničil jsem si, no, zadní rotor trochu. No, hele, protože kámo. Jsi posekal strom. Hele, kámo, zvedneš nás? On tě asi neslyší bez vysílačky. To má, tak mi to řek. To je 66, jo, slyší?
Slyší nás. 56. Přepínám. Prijom. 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 Vyžení na prodlení MI-17. Jedný dnes. Vyde dnes. Nějak by mi, ne? To je Gagarin, vole. Já jsem měl, mě bylo jeden rok, když to Gagarin zjetl. Fakt? 61, že? No já nevím, jaký to byl přesně. Já už si to nepamatuju. Ty to nevíš. Ty, co tam s tím dělá? On strašně rád lítá teda jako jo, ale... Já ho teď už nevím. Já ho taky vidím, ale... Už ho vidím. Nechceš přistát už? Ne. Mě to baví, proč? Přistát ne. Nalož si nás. Tak nám pomůžeš s úkolem, hele, já vezmu tu druhou Tatru. I mi naloží tu jednu krabici, jsou tam tři krabice přesně, takže i mi naloží jednu krabici, já naložím druhou krabici a ty naložíš na těch souřadnicích tu třetí krabici do hliny. Ok. A pak si můžeš zkusit airdrop, protože jdou vyhazovat ven. Ok, vydrž, jsi opravit helikopteru, poškodil jsem jo. Ty nás nezvedneš? Ne, ale Tatru nezvedne. Tato helikoptera to neumí. Aha. Já si tato myslím, že to neumí žádná helikoptera. Rozumím. No, není tu ta možnost link loadingu. Takže já jdu za tebou, jo? Jo, počkáme na něj, já se opravím. I když on tam bude dřív, tak jedem. Jdu za tebou. No ale než to opravím, to chvilka bude, tak počkejte, sezraďte se. Sezradíme se u výjezdu. Kámo, to jemíčko je kráva, vole, ale už se s ním docela zžívám. I my? Ale... Jo, dobrý. Za tebou. Ale ty nebudou v zrcátkách, víš? Furt to nemá na toho, na Black Bear, na Little Bear, na kámo, ten nejlepší. Myslíš, že umí Little Bear naložit Tatru? Utrhne si rotor. Trhli si rotor, to nemá takovou sílu na to, by to zvedlo tyhle ta trošku. Humer možná, ale tam taky pochybuju. A toto Max je munice. Ta trovka? A toto je ta trovka? Jo, 810. Znáte. Okej, kucí, já jsem rady, veďte. Já ta váčka vadí. Já jsem váš velký brácha. Yes, sir. Za Stalina. Za rodinu. Čekám na Imiho, nemám ho na zrcátkách. Já jdu po trávníku. Ok. Tohle je policejní hlídka, zastavte své vozidlo. Neumí česky. Nesupka jebany? Neumí česky. Alt? Moc prudká zatáčka. Rozumím.
ubude mi trochu místa. Okej. Kámo, porazil si sloup. Něco mi chytlo za zadek. Sloup? Jo? Pěkně. Jste jeblý. Tak mi unaložte. Kámo, já si ti tam s tou krabici nepotáhnu kilometr, vole. Ok, tak vydrž. Kdo hodil ten kousák? Já. Proč? Že tady je LZ. To bude těžko, no, když tady je ta drovka. Se dělají? Ahoj, Jimmy. Okej. Nakládá se. A počkej s tím airdropem na nás, jo? Chci to vidět, jak to vypadá. Ok. Řekni, až to tam mám. Už to tam máš? Letím. No, to si nalož ty a jedem s tím na základnu, ne? A tentokrát povedeš ty? Já to neumím. Co neumíš? Naloží. No, proto je tu ten trénink. Hele, hele, dojdeš k tomu, podržíš ten button na Ace, dáš interakce, dáš nest, donesíš to k tomu na tře a položíš to na zem a pak dáš naložit a on se to naloží. No jo, a já mám ten. Musíš mačkat jenom to tlačítko toho Windowsu, nebo na čem to máš. Ne? Potom? No, pak dáš nest. Musíš mířit na tu krabici, jakoby. Tam se ti otevře kolečko interakce. Aha. Jo, až teď. Si to k té své tatře, polož to na zem a dej znovu na toto kolečko a naložit. Z vás udělám zásobováky, vole. Nakládá. Naložil. A ten kudy, teda kudy? Ty vedeš. Zpátky na základnu. Mám přistát na tebe, šaman? Ne.
bouchnem. Ne. Já chci mít ten airdrop. Ok, tak já si ho připravit. Řekněte, až budete na místě. Jasně. To je, ty jsi dřevorubec. Sorry. No jo, no. Kam teď? No, kamkoliv. To už jedno, splnil jsi trénink. Tak já letím. Schválně mi, zkusíš mi vyhodit ten airdrop na kouř? To nevím, jestli já to musím odokázat, kámo. Tak já dám no přibližně. Hážu, za 3, 2, 1. Vyhazuju. Jo, vidím ho, padá to. Právě jak naloží takhle tu krabici, tak ji může vyhazovat. Takhle z municí třeba, kdyby byla. Z toho nějaký dáku, co má vyhodit, nebo? Cože? Toho nějaký dáku, co má vyhodit. No, to tam můžeš nechat, jo. Prostě navigaci, jo, dobrý, umíš nakládat, takže pohodě, ne? No jistě. Tak si dám ještě trošku bílým rymu. Koho? Bílý rym. Jmenuje se to White Wilson. White Rym. Třeba. Ajíčko tě nemá rádo. Jop. Žlutý límovnici spadl ty, spadla ta munice.
Já vám ho trochu rozvířím. Co chceš, ty si chceš zastřílet nebo... Můžeme. Jo. Jdeme na kill house. Ok. Nechcete vyhodit na střeše? Já nevím, no. Kdybys měl Zeusa a Little Bear, tak to neudělám. A tak tímhle to jde taky. Neobratné. Zásoby ještě medického, kdybychom tam prostě nějak dali. Tady nějaké ajíčko Zeuse? Cože ne? Ne, do piči. Ale já tady... Však potom si tam můžeš dát, vole, to... pákistánskou spojku a velitele. Teda pákistánskou spojku, co to kecám. Pákistánské první nasazení. Nevím. Dáme si screenshota. Já vím. S vrtulníkem za náma. Tam odpilotoval. Jo, spapala. A mě zastřelili. A říkám mu, hele, já jsem raněnej. A on mi řekl, já už tě šukám, nimi. No, tak to si byl zraněn fyzicky i na duši, vole. To se mě poznešat, ty vole. Jakej rapist. Ale u nich to je normální slovo, bohužel. No. A on mi řekl, Imi, já už tě šukám. To jsem se posral z toho smíchy. No. Šukala po lesi, šukala po poli. Bylo v babičce, myslím. Nebo v divé báře, teď nevím. Jo, nějaký takový starý sračky. Ty hodně čteš, co? Co? Knihy. Jo, čtu hodně, za rok maturuju, tak jo, čtu hodně. To je vás málo. A co je vás málo, nebo co? Vás je málo, to. Čtete. Já nečtu, já čtu jenom protože musím. No však to, vás je málo. No, na maturitu musíš umět aspoň 20 knih. Já si to pamatuju. Já jsem maturoval před 35 lety. Tak když si to bylo trochu jiné. To je vždycky prdel, vole. Když jsem byl, vole, ještě ve škole, tak říkám, vole, matce nějak jakože. No a teďka máme tohle a tohle a ona. A co to je? A jinak taky říká to samý úplně jako, když já jsem byl ve škole. Tak já otvírám. A jdeme.
Na mě zde sejmout nejdřív toho týpka. Já mrtvý. OK. Jdu na levo. No jo. Nevím, jestli je mrtvý upřímně, jako jenom si lehnul. Víš co, jak se to zjistí, koukej. Jestli se zvedne, neplná je otázka. Debil. Teď už se to? Nezvedne, jo. V tom pravém okně. Nějaký čuráci házejí smoky. To ten vlevo. A jim taky dám smoke, jo, počkej. Jeden smoke. To dva smoky. To nebyl. To byl flash dunk. Asi jo. Ten nejradši bych měl u sebe 50 granátů a bum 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 bum. Tak dáme kucí, musíme to obejít. Půjdeme zprava. A jestli zase umřem, jdu spát. Rychle. Ale přejdem. Vidím velký kulový. Je na balkoně. Jo, jo, nebo se kdy nevím. Otáhni ho dál. Ty se otáh. Počkáme, až ten odejde. Přes ten smoke vodi viděj, mi jde. Tam není smoke, on je na balkóně, leží kokot skurvený, vole, vyfetovaný, devent. Vyjebaný. Vyjebal, vole, nevím co všechno. Počkej, já si tam něco. Neboj, mám když taky Androš. Do hlavy. Hlava. Obazí. Morfín si dávám už. Hlava dobrá. Dobře, daj si morfín. Jeden to chce, no. Ok. Ještě tak ještě jeden morfín to chce. Ty vole. Tak, tady je to. Závislák. Jop. Jop. Au. Potáhni. Tak já už to mrdám, chlapci, já na tohle nemám nervy do píče. Potáhni ho. Já už jsem mrtvý komplet. Yeah. Kámo, kámo, to ajíčko má. To ajíčko má reflexy do píče, já nevím. Jop. Au. To ajíčko. To ajíčko má prostě reflexy, vole. To ajíčko tě, já ho ani nevidím a on už mi zastřelil. A přitom to od polku tak krásně šlo, ty vole. Je pozdě, vole. To víš, nemám Little Bird, nedostal jsem dávku Little Birdu dneska, tak to nejde, vole. Ty jsi ani nešle v tom editoru, jo? Co? Ty jsi ani nešle v tom editoru dávku Little Birdu, jo? Ani v editoru jsem dneska do piče si nešle Little Bird, vole. Tak jak si dneska aspoň zalétám tak hodinku, tak nemám den do piče. Ty jsi měl 19 morfinu, jo? Jo, já jsem. Ty krávo. No, počítal s tím, že jdem do města. Ježiš. Krávo, on je tam. Ale musíme ho nějak sejmout, asi z té druhé strany barák. Já ona. Tu já nebo ty? To je jedno, oba. No, to je jedno, já jsem ožeral. Před náma týpci, vole. By měli bejt asi, jo, nejsou. Vidím, au! Jop. Mám ránu, ale vidím ho. Teď už nás bude vidět taky, no. Je dole. Hezky. Vidím týpka přímo před náma. Vendeles mi do rány. Tažím. Myslím, že je dole. Nejsem si jistý, lehl, ale... Jenom ruku mám. Jo, to bylo ode mě asi. Jo. Už potřeba víc. Ne, dobrý, jo. Morfin si dávám. A body dobré. Jo. Ať umřu, tak taky bych. Každý, kdo umře, jde spát. Já spát nejdu ještě, ty pičo, je brzo, ty bo. Ty jsi šel hned dávku, Little Bird. Mráku, lebo, jsi po tobě.
Já už to mám, já už to mám. What the fuck? Aha. Tak to mám. Tak já jdu. Já to ještě nemám, ale brzo to mý budu. No, nic. Hodně getroffen. Was? Já si ještě jedno připojím. Jak já nemám... Nedá mi to. Já prostě jak já nemám denní dávku Little Bird, já jsem na prášky. To napiču se mi, že jsi to tam neudělal Zeuse. To byla náhoda. Tak se dá předělat, že jo, Mark to tam může hodit. Ale on se dá zase na jméno, vole, aby ho nikdo neměl. No. Ty krávo, já potřebuji víc dávek morfinu, taky jsem závislák. Vezmu, dám si. To báklu. Načtu tu, vole. Everonskou tu. To piče, ty vole, 3 morfiny, vole, a furt jsem v piči. Načtu tu, vole. Kontakt, a je to. Tak já si ještě pročistím tenhle barák. Můžeme načítat. Ale tak i mi chce ještě tady, tak... Jo. Bez Filipa to moc nejde, no. Nějak umí v tom chodit líp, no. Yep. Kde jste? Já jsem teďka myslím v tom žlutým, nebo ne žlutým. Počkej. Modrým. Ok. Ten za tebou. Jo, tam už je to čistý. Do toho hnědýho.
jdu na schody. Tohle. Druhý dole. Dobrý. Sandy? Ano. Ty nejdeš, jo? Já specuju, jen potřebuji denní dávku Little Verda. Teď to bylo, ta palba. Nevím. No nic, budem pokračovat. Kundi. Já můžu se k vám přidat jako to, že? Ne, musíš. No, tak sledu, jak se k vám přidám. Kam. Nemůžeš, vole, nemůžeš, musíš. OK. Tak sledu, jak já udělám výsledek, ty kokos. Jo, výsledek. Nepochápeš nic. Hába. Zemřeli jste? Ne. Nespí. Já jsem bábu. Jo, koukám odkud to jde a nic nevidím. Ale mi z toho bílý baráku, tam jsou ještě. Pojďme. Já přeběhnu tady k tomu růžovému Peugeotu. Jo. Jedna. Nepřátelská pláva. Jeden dole. Pojď. Tam to. Tam dovnitř. Čistý? Jo. Napravo by tam stačilo. Napravo a ve žlutém už nic není? Ne. Tam. Na tu ulici se mi moc nechce. Půjdem tady přes ten růžovej Peugeot. Jo. Dole. Teď nepojem takticky, prostě to tu proběhneme, zastříme jich co nejvíce. Hlavně si to blbý je, že si musíme čekovat ten barák vzadu, ten velký. Házím jim tam flashbang a vlítnem tam, jo? Bavíte se kucí? Velice. Jsem zraněný. Sleduj. SAS v akci. Já jdu koukat, co dělá zase. Nechaj pryč. No tak ne, nejdu. Pavdu. Jo, jsem v pohodě. Myslím, ne. Hele, hele, pojď sem. Cože? Potřebuješ něco? Ty si potřeboval. Jsem na střeše. Hele, otevřu dveře, hodím mi tam flashbang, OK? Sakra. Krásné přistání. Ale to arma glitchla. Jeden dole, nahoře ještě není dole, je to zvědo. Ty vole, já ho zatýkal. Bacha, tady něco bude asi. Házím flashbang, ty vole, bacha, bacha. Nevidím. Pojď rovně před sebe. Nic, nevidím.
Pojď rovně před sebe. Už vidíš? Já. To se nepovedlo, ještě jednou zkusím. A jak jsi na tom, kromě toho, že jsi odrovnal ten barák, jsem byl? No, jsem. Pohodě. Ou. To mrdám, hoši. Ty jsi umřel, jo? Jo, píčo, kokot přes texturu. Ne, to kličlá arma, za to já nemůžu. No, nechce ten zadní killhouse zničit, vole. Kam já ti řeknu, všichni jsou v texturách, vole, ty nezabijete. Většina je v texturách. Oni vás vidí, ale vy ne. Mě zajímalo, kde je ten rozstřelec. A už to vím. Povídej. Se koukneme, jak to dá i my. No, zastí pičky. Levo v tom compoundu. Jo, vidím. Vpravo. A levo mě dostal týpek zleva, jo? Jo, vidím ho tam taky. V akční poloze. Když Emi ho nemůže vidět, ale on ho vidí. To miluju nárně. Aha, já ho vidím. On není vyšlej za tím. Dostal mě. Good job, kamarád. Já jsem ho neviděl. Neviděl, on tě, ty jsi ho nemohl vidět. No. On střílí přes zeď. Střílí přes zeď, kámo, ty mu nic nevoní. A few moments later. Protože už mi fakt serou. Tak to chci vidět zhora. Wow.